Dobré ráno, ptáci. Opět tak čilí s východem slunce. Neboj se, z míst, odkud pochází, jeho dost. Takhle to bude jistější. Co pak pro nás dneska máte, bzučilky? Au! Opatrně. Au! Au! No tak. Tak mám raději přijít jindy? Au! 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 Co to s nimi je? Poníci z fantazie. Kouzel. Mám pro vás zvláštní oznámení. Nejdříve položím otázku. Jsou mezi vámi fanoušci Spira? Spira? To je náš idol. Spiro je jedinečný. Spiro, můj vysněný. Patří mezi nejlepší umělce a hudebníky na světě. Co kdybych vám řekl, že přijde do naší Královské akademie kouzel? Za dva dny? Hurá! Co kdybych dodal, že bude rozhodovat letošní ročník umělecké soutěže? To je paráda! A vítěz soutěže vystaví svoje dílo na příštím Spirově uměleckém festivalu. Tak řeknu, že je to sen. Ještě jsme nezačali ročníkové umělecké projekty. A teď na ně máme dva dny? Přesně. Jak máme udělat něco, co se Spirovi zalíbí? Nebojte se, mý drazí. Hned se do toho pustíme. Tohle jsou umělecké křišťály. Pomáhají vytvořit umělecká díla myšlenkou. O tom umění je. Použijeme zaříkávadlo. Zrcátko z křišťálu, ukaž nám. Odhal teď, co ukrývám. Zrcátko z křišťálu, ukaž nám. Odhal teď, co ukrývám. Vyjádříte, co se ve vás ukrývá. A tím máme ohromit Spira? Proč ne? Ale nejdříve vyjádří, co je v tobě. Třeba to Spira ohromí. A možná ne. A co když chce Spira ohromit to, co je ve mně? Uvidíme. Dobrá, všichni to zkusíme. Zrcátko z křišťálu, ukaž nám. Odhal teď, co ukrývá. Zrcátko z křišťálu, ukaž nám, odhal teď, co ukrývám. Co pak? Nic, promiň, jen mě to vyděsilo.
Vypadá docela děsivě. Udělala jsem něco špatně? Nejsem si jistý, jestli špatně. Pouze ses vyjádřila a to je dobře. Já to nechápu. Myslela jsem, že se stačí vyjádřit a tím vznikne něco nádherného. Ven vychází to, co máš v sobě. No právě. Co pak není všechno ve mně nádherné? Chcete říct, že všechno ve mně není nádherné? No, i ta možnost existuje. To není možné. Všechno v mém životě je nádherné a úžasné. Musíš se to pořádně naučit. Měla bys si to možná procvičit. Ano, vždyť Spiro přijede až za 2 dny. Spiro, co mám dělat? Co řekne, až mu ukážu něco tak ošklivého jako ta děsivá věc? Přesně ta. Musím vytvořit něco nádherného, abych ho ohromila, jinak to nemá smysl. Co se panu Kukintotovi asi stalo? Měl nějakou nehodu. Doktor Hibidikus ho právě ošetřuje. Chudáka pana Kukintota popodali včely. Přesněji Apis florea. Ještě nikdy se takhle nechovali. Přiletěli ke mně a hned útočili. Díky balzámu, budete do zítřka v pořádku. Jsem rád, že budu v pořádku. Ale stejně nemám ten med. Nemůžu dělat své speciální medové cupcakey. Slyšíte? Náš pan Kukintot je profesionál. Máme zjistit, proč zaútočili? Jenom to ne. Vždyť vám dají žihadlo. Když si dáme pozor a budeme mít ochranný oblek, nic se nestane. Souhlasím, musíme zjistit, co s nimi je. Tohle radši nechám na vás, půjdu zatím domů cvičit. Cvičit? Musím vytvořit něco, čím Spira ohromím, nádherným uměleckým dílem. Žádnou paniku a bude to v pohodě. Ty masky nás ochrání. Já vím. Musela jsem to říct, cítím se bezpečněji. To je včelí královna. Nevypadá moc dobře. Podívám se na ně pořádně. Vypadá to, že potřebuje doktora. Ano, pojďme. Zajistíme, aby se o vás postarali. Všechno bude v pořádku. U sladké fantazie, co to děláte? Nepouštějte ke mně ty příšery! Myslíme si, že potřebuje vaši péči. Poznáte, co jí je? Se podívejme, je velice zesláblá. Přesně tak. Protože jí chybí výživa. Hladový je zesláblá. Řeknu to na rovinu, má hlad. Hlad? Ale proč? No tak. Tak bylo, ještě jednou. Myslím na pěkné věci. Už se na to nebudu dívat. Proč by včelí královna měla hlad? Co vlastně včely jedí? Pyl. Aspoň tak to doktor Hibidikus říkal. No právě, vždycky měli dostatek. Moc se omlouvám, neviděla jsem vás. Musím se té věci zbavit. Takže na tom ještě pracuješ? Nevím, proč to nejde. Je to opravdu tak moc nehezké. Ale budu dál pracovat. Slibuji. To bude dobré, Belo. V to doufám. Raději to odnesu někam daleko, než se ještě někdo vyděsí k smrti. Ze
vzduchu je zmatku dost, to je špatné pro radost, nesmí tě dostat do kouta tvoje fantazie. Soustředíme se, co je zlé, nebudem se přece bát, pro strach máme uděláno, jsme státečné. Nestrácejme přece hlavu, to zvládneme, ten plán, co vymyslíme, dobré obrátí vše. Myslím, že se nám něco snaží říct. Podíváme se na to. Všichni a můžeš se spolehnout, že tu temnotu zaženu. Neboj se, buď statečný, proto jsem tu. Nikdo ty zdi neprolomí. Tak neboj se. Vám nelíbí? Možná. Víš, třeba pomůže, když si na chvíli odpočineš. Asi máš pravdu. Už se na ně nemůžu ani dívat. Vypadá to, že odletěli. Musíme to říct paní ředitelce. Včelí zahrada je zničená? Naprosto. Proto včelky nemohou sbírat pyl a vyrábět nový med. Musíme přesadit květiny, vidíte? Přesně tak. Potřebujeme pupeny z květinového údolí. Hlavně echinaceu a celík zlatobíl. Květinové údolí? To zní moc hezky. Je krásnější, než si umíš představit. Až ty květiny přinesete, včelí zahrada bude vypadat úžasně. Určitě bude úžasná. Na co čekáme? Honem! Do večera se můžeme vrátit. Pojďme. Výborně. Nechť máte vítr v zádech. To je nádherný výhled. Je to mnohem hezčí než můj výtvor. Co si Spiro pomyslí, až se s ním konečně setkám? Nebuď na sebe tak tvrdá, Bello. Uměním se přece vyjadřuješ. Nesmíš mít pocit, že nejsi dost dobrá. A navíc ty křišťály umění kdykoliv ukážou, co přesně v tobě je. To je pravda. A je normální, že se nikdy necítíš nejlépe. Asi ano. Ano. Možná. Páni, podívejte. To je ale nádhera. Tak jo, pojďme. To neznává, řídím se stříd. Co chci, na cestu zábavnou, těším se, neboj se pádů, ty zlo celý tě. Společně zvládne vše, spolehni se, vždyť je to cesta moje i vaše, tak běž dál, nebo já jedem dál. Je pozdě, dnes už je nezasadíme. Nic se neděje, stejně přes noc nevyrostou. Zasadíme je ráno a všechno bude zase v pořádku. A pak se připravíme na výstavu umění. Správně, Spiro přijede už zítra. To mi ani neříkej. Musím se připravit, musím udělat něco. Chudák Bella. Já myslím, že to bude dobré. Všechno bude zítra dobré. Nepodíváme se na pana Kukintota? Dobrý nápad. Zítra bude všechno v pořádku. Budu si to pořád opakovat. Jak se asi daří panu Kukintotovi? Nevím, před chvílí nevypadal moc dobře. Daří se mu skvěle. Ráno bude zase čilý. To je skvělé. Máme květiny z květinového údolí. Hned ráno je zasadíme. Víte co?
přidám se k vám. Je mi skvěle. A jak to bude možné, budou medové cupcakey. Vaše medové cupcakey chutnají všem. To mě moc těší, rád je dělám, protože, víte, no, jednoho dne jsem ten recept vymyslel a hned mi zachutnal. To nám taky. Za jak dlouho ty květiny vyrostou? Moc dlouho to nepotrvá. Mám na to zvláštní kouzlo. A když přivoláte svá zrcátka, bude ještě silnější. Křišťálové zrcátko zatím sázíme a kropíme. A ty rostliny kvetou a rostou. My to dokázali. Včelí zahrada je zachráněná. Hurá! Vrátili se. Hledím na tebe, ale to je jedno. Vidím stíny, ale nevím, co to vlastně je. Podezření mám, slyším ty zvuky. Když budem parťáci, všechno půjde nám. Nech je na pokoji! Co se tady děje? Zkusím něco zjistit v naší knihovně. Možná má pravdu. Vypadá to, že musíme zasadit další květiny. Máme jich ještě hodně. Jenže vrány zase přiletí a zase je zničí. Ta odpověď by tu měla někde být. Můžu ti s něčím pomoci? Hledám odpovědi, jenže si nejsem jistá otázkou. Vidíte tu žížalu? Brány zase zničily včelí zahradu. Viděla jsem, jak se hnali za těmi žížalami. Aha, a tobě hlavou vrtá proč? Jak tohle spolu souvisí? Abys věděla, všechno ve včelí zahrádce spolu nějak souvisí. Vrány mají hlad a tak chtějí vyzobat žížaly. Proto rozrývají celou půdu. A co to má společného s květinami? Žížaly jsou velmi důležité. Starají se, aby půda získávala vodu a vzduch. Proto je úrodná a květiny mohou kvést. A když kvetou, tak vytvářejí pyl. Správně. A včely z něj dělají nektar. A z toho je med. A pak budou medové cupcakey. Teď to dává smysl. Získala jsi všechny odpovědi, které hledáš? Ano, děkuju moc krát. Včelky rády předvádějí tanec. Navzájem si předávají informace, kde najdou hodně pilu. Jenže poslední dny ho vůbec nepředváděli. Doufám, že to napravíme. No ne, ta zahrada vypadá, jako by se něčeho lekla. Belo, snad si ji neukázala jednu z těch svých, co? Hele, to nebylo hezké. Nemysleli to tak, Belo. Ale mysleli. Počkej, víš co? To je pravda. Moje umělecká díla vypadají trochu děsivě. Zasaďte ty květiny ještě jednou. Dostala jsem nápad. Co pak ji asi napadlo? Vytvořím nejlepší, no možná ne nejlepší, ale své největší umělecké dílo. Belo, tak teď ses překonala. Tak to je strašlivé. Ale ne, je to perfektní, koukněte. Hurá!
vypadá to, že umění se dá využít mnoha způsoby. Skvělé, problém vyřešen. A teď se připravíme na Spirovu návštěvu. Spiro, úplně jsem na něj zapomněla. Ale ne, co si počnu? Nádherné. To je nádhera. Výborně. Vím, že jste se nechali inspirovat. A co máme tady? Nic. Prostě nic. Víš, někdy se to stává. Ráda bys vytvořila skvělé umělecké dílo a místo toho vznikne nic. Nic. Stalo se mi to mnohokrát. Mnohokrát? Ale nevadí, že jsi nic nevytvořila. No, není tak docela pravda, že jsem nic nevytvořila, pane Spiro. Jen to podle mě nemělo smysl ukazovat. Tak to zní zajímavě. Něco zvláštního? No, můžete se na to podívat venku. Tak, tohle je ono. Cože? Snad nemyslíš tu úžasně originální sochu? Říká se tomu strašák. Tomu se říká umění. Divím se, že se vám líbí. Vždyť není hezký. Bello, je důležité být originální. Jak v umění, tak v životě. Netvořím umění, aby bylo líbivé. Spíš se snažím vyjádřit sám sebe. Takže jsem to dělala celou dobu správně? Přesně tak. Ha, ani jsem si to neuvědomila. Vidíš, nemusela ses vůbec obávat. A na oslavu si zatancujeme včelí tanec. Kdysi snili společné. Musíme žít, žít, žít život spolu. Protože bolí, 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 když tu nejsi. Navždy amigos a budem. Siempre amigos. Ty a já amigos. Amigos. Navždy amigos a budem. Siempre amigos. Medové cupcakey a pro všechny hurá! Já! My, no, omlouváme se. Za to, že jsme si s tebe utahovali. Nebylo to pěkné. Děkuji za mě, děkuji za mí. Věnuješ mi tento tanec? Jsou krásné, hlavě uvízlé. Sny si kdysi snili společné. Musíme žít, žít, žít život spolu. Protože bolí, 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 když tu nejsi. Navždy amigo zabude. Tak pust se hudbu na hlas. Do světa to zakřičíme, že od teď budem slavit společně. Vyrobilo studio Bear v roce 2021. Přátelé tak dělávají a teď až na věky společně. Srdce máme spojená, nikdo nerozdělí nás. A krásný život žijem v pohádce. My budem spolu navždy. To přátelé dělávají a teď až na věky společně. Srdce máme spojená.